na peči, baby. Nepřeberné množství různých pochutin a specialit. Tak vypadá letošní Prima Fresh Festival, který o víkendu ovládl Plzeň. Lákali nejen stánky s jídlem a pitím, ale i kuchařské show. Jednu z nich předvedl Zdeněk Poloraj. Rozjedu další receptíček tady, který bude francouzská ratatouille. Mimochodem, co když se i mistr kuchař splete? Nesmí se to přiznat, to je základ. Je zatloukat a když to praskne, tak zatloukat dál. Jaký je váš vztah k Plzni? Je vřelý. Vztah k Plzni je, mám dobré, jejich pivo je samozřejmě skvělý a obecně Plzeň mi přijde sympatický město. Mně se líbí, že Plzeň nějaká poznáte hned, když odevře pusu, takže já proti Plzni nemám ani to nejmenší. V rámci Prima Fresh Festivalu se křtila i nová kuchařka seriálu Slunečná. Slunečná kuchařka. Když se snoubí Slunečná a dobré jídlo a pití a skvělí kuchaři, tak tady hvězdy Slunečné rozhodně nemohou chybět. Mají tady vynikající sushi. Já ho mám ráda, takže to musím říct, že to. A pak jsem si ochutnala vzoreček vínečka a je taky skvělý. A teď se těším, dám si dobrý kafíčko. Prima Fresh Festival pokračuje příští týden o víkendu na dostihovém závodišti v Pardubicích a chybět nebude ani novinka letošního ročníku. Je to vlastně Great Taste Zona, kde vlastně je 6 skvělých výrobců delikatés, ať jsou to paštiky, čokolády, marmelády. A proč Great Taste? Great Taste je totiž ocenění, který se vlastně dává v Anglii. Je to něco jako gastronomický Oscaři, takže vlastně opravdu ty delikatesy, které ty prodáváme, tak patří k nejlepším na světě. Alex Hrdinová a Daniela Révajs, CNN Prima News.